Ahoj, vítám vás u druhého dílu projektu Společně po síti. Chceme poděkovat všem, kteří se zapojili a posílali nám svá videa. Rozhodování o vítězi nebylo vůbec jednoduché. A vítězem se stává... Všichni vítězové z jednotlivých výzev postupují do druhého kola, kde se bude hrát o ceny. Nyní vám představíme druhou výzvu, kterou si pro vás připravil předseda fotbalové školy Aleš Křeček. A pro mladší z vás máme lehčí variantu. Videa posílejte opět na mail vizva@fstrebic.cz nebo na Facebook našeho trenéra Aleše Křečka, nejpozději do pátku 3.4. Přeji všem hodně štěstí a těšíme se.